Nejde vidět. Nejde vidět. Drž tlapnu. Drž tlapnu. To nedělej. No super, lehný, já ho nezabrala. Ježišmar, to můj debil. No pusinko, žádnou dobrutku nedostane. Ne, musíš rukou, podívej. Ale když ho taháš za krk, tak to nemůže skákat, když se dusí. Dusí se dusí. Tyže, ale úplně nemihla, jak on do toho kopne. Anakonda. Narkování. Čiko, už drž tlapačku, co ti dělá? Tak skač s ním, pojď, pojď. Hop, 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 hop. No bože, tady za to.